Vás vítám u dalšího videa a máme tady další týdenní vlog. Já jsem si poslední dobou strašně oblíbila tyhle ty šaty. Takže je to jasně, vytáhnu tady tenhle ten kabát, který teda za mnou si ještě jsem neudělala místo ve skříni, nebo respektive nenašla jsem mu věšák. A pod to hodím nějaký kardigan nebo svetr, ještě uvidím. To si ještě nemyslím, každopádně teďka marně hledám Míša. Asi tak. My jsme totiž s Marečkem předělávali hračky a přibírali. Já jsem teda teďka ten muk se vyčistila a nepotřebuji ale tu Míš, aby vypla počítač, protože jede úplně zbytečně. Ach jo. To video už se uložilo a já nepotřebuji, aby teďka jel počítač, protože když potřebuju, tak si pustím něco na mobilu. Takže já do teďka mám uklidit ty hračky. Tady jsou další hračky, tady to se ještě vyháže. Tady už jsem konečně vyřadila hračky, za kterými asi kluci nehrajou. Šlo teda hlavně o to vyprázdnit postýlku, no a tady jsou teda ještě vlny, ale to právě nevím, kam tam mám dát. Jo, tohle to taky přidám. Sem. No a pak tady ještě uklidím oblečení. Potom půjdu konečně pro tu autosedačku na půdu. Lidi, já fakt nevím, proč to tak mám. Ale já jsem si právě minulý týden říkala, že by bylo fajn si to nachystat, vyprát, protože že jo, ta sedačka leží na půdě. Že ten obal by bylo fajn vyprat, což teda musím vyprat a budu doufat, že to do nás uschne. Ne. Já jsem tak jako tušila, že to tak dopadne. Že bude den, kdyby jsme měli jako následující den jet a já to nebudu mít hotový. A potom vypadá mnohem líp. Je, už mám tady kamošku a jdu ji vyčistit. Je to teda starší sedačka značky Kam. Je zachovala a nic jí není, naprosto v pořádku. Je teda polohovatelná. Je od 0 do 18 kg, ale my jsme to používali na Marečka, až byl trochu větší. Respektive prvně jsme měli vajíčko, potom tuhle sedačku, no a potom takovou tu sedačku, kde odklopíte ty záda a zbyde vám jenom podsedák. A ona se dá teda jako naklopit. Jo. Tady takhle je ten jezdec. Já bych takovou chtěla právě sehnat ještě jednu. A to všechno, kluci už jsou vzhůru, takže já už se zase přemístuju dolů. Kluci si dali sváčů, teď mají čaj. Hodinu do večeře. A já si můžu dát konečně oběd. Takhle to dopadá, když si kupujete plenky, které jsou eko rozložitelné. Sledujte. To už se prostě rozpadá. No, jsem myslela, že nám to vydrží do odplenkování, ale bohužel, budu se muset podívat na nějaký další systém. Já to dneska vidím ještě na jedno kafe a půjdu klukům udělat večeru. Zároveň postavím na oběd, protože potřebuju, aby byl zítra oběd uvařený. Jak pro Pavlíka, který vlastně vezmu s sebou, tak i pro Hanzika, který teda zůstává doma s babičkou. A musím teda říct, že jednu věc jsem nedomyslela, ale pak musím teda ještě napsat oblečení na ráno. Tašku s sebou a musím teda u toho myslet, že budu chystat tašku jenom pro jednoho. Hanzi! Kousni! Kousni! Jako já nechápu, kam to dává. Han? Jo, viděli jste to, jako, to je ani ne minuta a on to má snězený. Honzi, pojď! Honzi! Honzi! To je šílený toto. Honzi, pojď, nebo ti to sní, všecko. Jinak, kdyby se někdo ptal, co jim dávám, tak tohle je mango. Totálně nestíhám, ale já se bojím, že kdybych tady začala uklízet, tak dřív jak v jednu se prostě nedostanu do postele.
Takže hold, tady bude binec a budeme radši zítra stíhat a hold se to tady uklidí, až se vrátíme zpátky. Tady už chládne klukům oběd. Tady je připravená taška, samozřejmě tam ještě něco chybí, ale to se tam dodá ráno. Hlavně teda Pavlíkovi dlahy. Ještě teda ráno nachystám pití, aby měli oba kluci, jak Honzik tady, tak Pavlíkovi sebou. No a musím teda ještě dát dokupit tu autosedačku, abych tady ráno nebláznila, že ho nemám připravenou. Samozřejmě nahoře si připravím ještě komín jako oblečení, to si vezmu semka dolů, abych tady nemusela ráno lítat sem tam. A nebylo to prostě chaoticky, i když vidím teďka dopředu, že to chaoticky bude a že vždycky, když si všechno připravím, tak to prostě bude totální blázinec, než pojedeme a nebudeme stíhat. Je za 10:10, takže opravdu nejvyšší čas jít nahoru, dát dokupit tu autosedačku, potom jít tam večerní rutinu a spát, abych byla ráno schopná stávat. Tak tohle prostě nemá chybu. Máme 17:30 a já už pro vás nahrávám vlog, že abyste ho měli o 18:00 venku. No a vlastně předchozí záběr, jak jste viděli, tak Pavlík si na mě ještě dáchnul. On teda spal i cestou z Brna a manžel se stavoval v Penny, takže to tak krásně vyšlo, že se prospal i hodinku o něco, nevím kolik to bylo, asi hodinku a čtvrt, bych kecala. Každopádně mu to nestačilo, musel se teda ještě prospat trošku na mě a my jsme vlastně přijeli, Honzik už spal, tak jsem si dala oběd a šli jsme teda semka nahoru. Nějak jsem neměla jakoby potřebu natáčet, když jsme byli v Brně a v nemocnici. Tam teda všechno v pořádku, doktor nás pochválil, že má Pavlí krásné nožičky a říkal jenom tak dál. A pokračujeme, ještě nemáme vyhráno. A příště budeme mít nárok dokonce i na nový dlahy. Nebo myslím, že tam padlo něco, že budeme měnit dlahy, nevím, uvidíme příště, každopádně už máme termín, opět zase tam pojedeme za 4 měsíce. No a upřímně jako mám z toho chutit a už spat, protože jsem šíleně unavená, takže to vidím asi na kafe. A až to tady dodělám, tak půjdu dát večeři klukům. Já už jsem dole, už tady dobijím kafe, mám připravenou krabičku a i přesto, že máme ještě relativně čas, než budeme koupat, tak bych se vám přiznala, tak mě tady dneska nic nedrží, takže půjdu už za klukama. A vy vlastně nevíte, jaký dvě nové série vyjdou na mém kanále. A budou teda vycházet ve středu, to vám můžu už říct. A vy mi držte palečky, abyste se do konce února dozvěděli, jaký to série vlastně budou. A je opravdu vtipný, že mám jako v podstatě natočený druhý video už z té jedné série, ale chybí mě to první, takový to seznamovací, kde vám vlastně řeknu, o co vlastně v té sérii vůbec půjde a co se vám jakoby pokusím tou sérii předat. Ta druhá série bude spíš o takovým relaxu, pohodě. A je to něco, co na YouTube scéně je teďka hrozně populární, ale hrozně moc. A není to nic takového, co prostě bych si řekla, že natáčí to teďka všichni, nebo je to populární, tak prostě do toho jdu taky. Ale je to něco, co já připravuju už tady asi od začátku, co jsem začala vůbec se na YouTube natáčet. Takže připravuju to už hodně dlouho. Není to nic spontánního, takže mě upřímně mrzí, že až teď je to hrozně populární, nebo respektive, že to teď v téhle době je tak populární. A přemýšlím, jestli s tím ještě teda nepočkám, aby to nebylo tak populární. Ale zase, když to nebude populární, tak potom tak lidi nepůjdou. Zase na druhou stranu
vás budou hejtovat, nebo respektive by mě hejtovali, že se po všech opičím. Takže vy si vlastně nevyberete. Buď to prostě hecnu a půjdu do toho za tu cenu, že by mě hejtovali, že se opičím, a nebo si mě i lidi kvůli tomu najdou a někteří oblíbí. Jo, no, jak se to říká, prostě nikdo se nezavděčí všem. Já už si dělám teda večeru, kluci už jsou uložený a pak mě teda čeká večerní rutina a budu spát. A dneska jsem se dozvěděla, že nemám žádný kozy. Posuďte sami, přímě nevím, kde to ten dotyčný vzal, ale asi, když něco neukazujete, tak to nemáte. A když jste zase moc vyzývaví, tak je to taky špatně. Takže opravdu nechápu uvažování některých jedinců. Přímě chtělo by to větší stolek, protože jak tam, tak tady je hafo místa. Dneska je opět záživný den, takže já jsem tady teďka háčkovala. Už je ta doba, kdy si říkám, za chvilku se zbudí kluci, takže já jdu dolů na obědvat se, dokud ještě spí, a využiju té chvíle klidu na to, abych se najedla. Tak asi tak. A kluci se ještě docpávají rohlíkem. V uvozovkách. Měli sváču. A teď si ještě dávajou na zajezení. Je to tady? Jdu si udělat večeru do zamiláčky a budu spat. Dneska jsem to tak nějak jakoby proplula ten den a v podstatě nic jsem neudělala. Takže prostě dneska no comment. Taky vám někdy dochází nápady, co si udělám na snídaní. Já jsem šla, vzala jsem si salám, k tomu rajčata, hotovo. Nějak mě dochází inspirace poslední dobou na snídaně. My to němňám, tak si dej. Jsem se před chvíličkou vrátila z města a tady můžete vidět kabát, pro které jsem si byla. Já vám ho potom teda ukážu i na sobě. Nějak jsem to neohadla, vzala jsem si docela dost tlustou bundu a byla jsem teda ráda, že se mám docela převlíkat. Mimo jiné, šla jsem teda ještě na poštu si pro peníze. Paní mě posílala za výrobek, který se mi pletla, no a tady už je teda nákup. Takže já ho jdu vyskládat a jdu vám teda ukázat, co jsem nakoupila. Takže takový malý doplňující nákup. Koupila jsem si džus a manžel teda přivezl ještě jeden, takže se mi sešly krásně dva. Já jsem tady chodila x dní, že mám chuť na kofolu a musela jsem si prostě koupit. Takže vím, že to není nic moc, ale jednou za časem myslím, že svět nezboří. Potom je tady toastový chleba, šunku dušenou standard jsem koupila, goudu, párky. Nechoďte do obchodu s kamarádkou. Zkrátka brala přede mnou kamarádka se sýrem, tak jsem se rozhodla, že je zkusím taky. Když teďka poslední dobu pořád jim párky, ale jak jsem říkala, ty párky vám nic nedají. A když jich nejíte moc, jako já teďka jím moc, jo, už bych měla asi ubrat. Tak, ale pořád se to jakoby vleze do té denní dávky, takže to nehrotím. Potom jsem viděla obří ramu, takže to byla jasná volba, no jiné i ta pixla se dá jakoby potom využít. A já jsem člověk, kterému většině dochází máslo, takže jsem ráda i tady za tuto obrovskou. Potom hořčice, kterou jsme většině neměli, pořád tady chyběla. No a tohle hold budu muset dát vedle a doufat, že to někdo sní, protože já jsem si nevšimla, když jsem to kupovala, že je to z přichutí křen. A já křen nemůžu, takže... Takže tak, jednou za čas si koupím pomazánkový máslo, abych si tak jako ozvláštnila tu chuť a koupím si špatný. Takže asi je to náznak toho, že si to nemám kupovat, nebo já nevím.
Kluci už řádí a my asi za chvilku půjdeme vedle. A mámka se na obě dva. Už jsem teda konečně vytředila ty hračky. Tady moje autíčko a takový ty ostatní hračky. Tam mají plišáky a knížky. Jsem chtěla jít dělat večeru. Ale mám tady malou přísavku. Kluci už jsou po večeři, už jsou vedle s taťkem a já vám teda teďka ukážu ten kabát, jak vidíte, je mi až pod kolena, což je pecka. Takovej podobný kabát jsem měla mít Lidle někde si skoro za 3000. A říkala jsem si, že jednou možná, až budu mít jakoby víc financí, tak si takový přesně pořídím. A pak jsem narazila na Vinted tady na tenhle ten, takovou kapsu, takovou tu ala s téměř schovanou neviditelnou. Já nemám ráda takový ty kapse, který křičí halo, jsem tady. Takže prostě neberte to za ty prachy. Tak, já si jdu dát. A krabička připravená, kofola skoro vypitá, no, ta dneska padne. Kluci uložený a já odcházím. Tady je zase Brajnko. A vidíte to? Jo. Teď jsem se napila v klidu. Kluci už jsou po obědě, já jim chtěl udělat sonar, uložím je a jdu nahoru. A je fakt jako opravdu super, když vám někdo čeká na zboží. Má ho zaplacený, ale vy čekáte u druhého zákazníka na zaplacení zboží. Jste s ním předem domluvený, že 19. vám zaplatí, 19. je dneska. A zatím zpráva, že by mi paní zaplatila, nedošla. Takže asi pojedu na poštu ne se třema balíkama, ale s dvěma, protože mám posílat ještě tu čepičku. Tam teda musím ještě paní požádat, aby mi to zaplatila, takže to zase není stopro jistý, jestli pojedu vůbec na to poštu. Suma sumárum, prostě uvidím. Paní teda pošlou výzvu k zaplacení ta čepičky a pokud ho zaplatí, tak já nemám problém okamžitě na poštu, protože já zásadně dělám to, že posílám balíky, až mám zaplacený. Jednou jsem teda udělala výjimku, že jsem balík poslala a paní mi potom zaplatila peníze. To bylo právě teď. Už jsem si vlastně včera jela pro ty peníze, které mi poslala složenkou. A to nepočítám, když třeba posílám nějaké věci za poštovny, když je v podstatě daruju, takže za ty věci nic nechci, jenom prostě mě maminka potom nebo kdokoliv zaplatí poštovný, tak to je úplně něco jiného. Třeba nedávno se mi stalo, že jsem posílala jedné mamince vlastně oblečení po klucích a ona mi až po čase zaplatila poštovný. Takže jak vidíte, jsem nakonec doma, nikam jsem nejela na poštu, pojedu hold až v pondělí. A měla jsem tedy čas podívat se na starý deníček, který už je asi tak rok starý. Rok a něco. Z roku 2019, takže skoro dva roky. A upřímně, jako když tak na to koukám, tak mám vám co říct. Přišlo Benu, takže vám ukážu rychle, co jsme objednali a už volím za klukama, poněvadž se zbudili. Věci, co se nestratí, takže Nurofen, černý uhlí, Paralen, samolepící obinadlo fixační a vitamin D3, který nám dochází. No jdeme. Na zdraví.
Už jsme dole, bude 6:15, takže nejvyšší čas klukům udělat večeři a trošku tady poklidit. Tak já nevím, jestli tlačíš, nebo lezeš na křeslo. Honzik teda ještě dopíjí pití. A Pavlík už to svoje asi vypil. Jo. Takže počkáme, až pán číslo 2 dopije a půjdeme dělat večeřu, protože předpokládám, že oni půjdou se mnou, že jo? No. Honziku, už to máš? A dáš? Dáš mi lahvičku? Dej mi lahvičku. Dej, děkuju. Hotová? Lidice, já ještě všechno budu muset řešit. No, ale tohle to už asi nevyřeším, to už prostě asi... Něco nebo někdo vyřešil za mě. A nebo... Ne, ale to je blbost, to je blbost. Lidi, to je na panáka normálně. Já jsem přišla asi o videa. Nejenže jsem přišla o x fotek před x rokama, ale teď se dozvím, že jsem dokonce přišla i o videa. Já to jdu rozdechat. To teď přemýšlím, komu napsat. Kdo by mi mohl poradit? I když malinka, ale přesto je naděje, že by videa na kanále být mohly. Protože v playlistu je vidím a na hlavním kanále je nevidím. Což znamená, že by videa nebyly jenom veřejný, byly by soukromý a proto je teda v playlistu vidím. Jenom na který. Já si jdu teďka udělat nějakou večeři, umyju nádobí, dám prat prádlo a půjdu nahoru se podívat, co vlastně s těma videama je. A samozřejmě i za miláčky. Zítra ráno se vám ozvu na svůj starý foťák, takže doufám, že se neleknete a že to chvíli přežijete. Já ti řeknu velký tajemství, jo? Proč jsem přijel tak pozdě? No, schválně. Páčka a je... Já nevím, jestli to natáčí. Ale asi jo. Takže dobré ráno. Doufám, že není zas tak rozdíl znatelný. Kluci už si hrajou. A na mě teďka čeká prádlo. Jedno, druhý. No, to není prádlo, to jsou spíš plinky. No hlavně se o to neperte. To je hrozný, já se nemůžu ani zvednout tam pro ten koš. Jakmile se zvednu z postele, tak bude v tu ranu tady a ne po šnekách. Já už mám složený plinky, teď se pouštím do té druhé hromady. Tak, jsem tam dala ty vkládačky. A jinak, kdybyste se tady na sklady, ty vám potom ukážu v látkovacím videu, který plánuju v dohledné době. Necháš, brachu, ty. Ono normálně tahá za vlasy. Šílený. Kluci obědvají a já můžu konečně uklidit to prádlo. Takže asi nějak tak. Já jdu teďka koukům udělat sonára a potom tady pouklízím. Ačni. Já ti budu přebalit, jo, frajere. Co děláš? Pojď, pojď se mnou. Čau. Skýt. Skýt je v kobecná. Jinak já ani nevím, jestli mám správný úhel. Takže já už jsem vyšla ze cviku, co se týče tohleto foťáku a vlogování. Tak. Jinak kdyby se někdo ptal, proč natáčím na svůj starý foťák, tak je to z toho důvodu, že manžel si potřeboval půjčit můj foťák, něco nafotit. A nechtělo se mu tahat tady ten velký těžký, protože mě z něho asi za chvilku padne ruka, upřímně. Nebombej. Já jdu konečně uklízet.
Máme 7:30 a já jsem se vám neozvala, protože jsem něco řešila a ještě to budu řešit. Pevně doufám, že se všechno vysvětlí a že se nepotvrdí naše podezření. Ty začala v mačníku? Yeah. Ty jsi láska. No, kdybys tam tak jednou něco udělal, že? Ale já si myslím, že se taky dočkáme. Dobré ráno, doufám, že nevadí, ale tenhle ten vlog dotáhnu už na starý foťák. A já teďka půjdu klukům postavit na oběd, potom se převleču a doufám, že dneska konečně dodělám ten obří šátek, na kterým pracuji už tady hodně dlouho. A už mě to upřímně nebaví, když na něčem dělám takhle dlouho, tak už mám chuť s tému upřímně seknout, ale dodělat se to musí, že jo? Je to na zakázku. Pane, jak se vám to jako povedlo? Honziku, já jsem musela dát kluky do postýlky, protože já jsem došla. A tady můžete vidět část tragédie. Ono to v uvozovkách není tragédie. Je to naštěstí jenom pudr. Ale jako i tak. On normálně klečel tady na kolenou. V ruce měl teda ten pudr. Já jsem ještě na nic nesahala, jo? Jenom jsem oddělala Honzika, aby nespadl z parapetu. Ale tak on mi stejně spadl tady na postel, že jo? Ale já nechápu, jak to vylezl. Jasně. Já nechápu, jak tam vylezl a nic nezhodil. Jo, tady je všecko. Teda samozřejmě krom toho pudru, že jo? Ten vytáhnul a... Ach jo, stejně ho nepoužíváme, tak proč ho vůbec mám? Akorát mám teďka prácu navíc. No paráda, asi aby se maminka nenudila. Mňam, mňam, mňam. Kluci papají, já teďka vám poskládám rychle prádlo. Trošku tady pouklízím, tady musím tohle někam předělat, vymyslet. Tady je maso na zítra. A tady ještě zamrazit vývar, tady mám sáčky. A celkově tady pouklízet, no. A potom nachystám oblečení a půjdeme se projít. Se, půjdeme ven? To není tvoje. Kde máš svoje ham? Já ti dám, že nemáš svoje ham. Dneska se rozhodli, že asi mě trefí šlak. Tak co ty? Ještě? To ti mám krmit? Máme 10 hodin, už se chystám spát. Kluci už jsou uložený a potom, co kluci dojedli, tak jsme teda šli ven. No a potom jsme se vrátili domů a klasický kolečko, večeře, koupání, potom jsem si já dala večeři. To jsem vám ani nějak nenatočila, úplně mi vypadlo z hlavy, že bych vám to třeba mohla ukázat. Ale měli jsme teda brambory a maso. No a teďka už jdu na večerní rutinu a potom do postele. Takže já se s váma už pro tohleto video rozloučím, doufám, že se vám líbilo. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Vy se mějte zatím krásně a čaute.